Tak tady přátelé, za hodinu je 18. hodina další zápas. A když se říká, s těmi šampionátou, balen fotbalu, souboj mezi Německem a Bulharskem. Tady. Passport for the ball. Yeah, it's not for the mess.
Germany as the guest team of Bulgaria. Center to Jazzy Stanley, him may oppose any year. Will the gentleman please stand up? They are official on terms, both of these. Jakobrecki, Stanley, him, Bulharska is the first, the national anthem of the team, Bulgaria. Team Germany! Number one,
Thank you.
line number 11 to begin Jirgolubu. Žlutá karta, a to v podobě cizinevá karta minutě prvního poločasu nám pomíná číslo 11 týmu Německa. Tybin Jirgolubu. Okay.
Hostí 3 k 1.
Polska, Polo, na cestě do Pány, jsou na tom mapa, tak uleží, kteří berou. A přijedná, ladies and gentlemen, this is the half-time score in the game, in the group Queen and the Dreams, Germany and Hungary. Team of Hungary is leading by 2-3-1.
Thank you.
by number 32, Alexis Tomov. Thank you.
tady vůbec nezastavoval. Je jedna minuta. Dalšímu utkání dnešního programu, tedy skupiny 7,
mezi Španělskem a Slovenskem.